1983 levý a napraven 2098. A jak když se kouknu tady do svých zápisků, tak mám takový pocit, že nejenom vítr je to, co ty proudaře vpravo trošku omezuje, protože opravdu ty pravé terče jsou všechny o něco pomalejší. Možná ta trať je snad ještě vpravo do kopce, nevím, je to možná dole, ale vidím, že opravdu proudaři bojují nejen s vodou a hadicemi, ale dnes ten větr opravdu velice nepříjemný a velice silný. No a jelikož podle nám komisaře dnešní soutěže, rozdíl na začátku, už máme za sebou letošní velké ceny, určitě z toho dáme nějaké nedostatky nebo nějaké věci, které se nelíbí a nejsou totožné přímo spravedlivý. Můžeme nám někteří si tomu představovat průběhu letošní velké ceny. Takže já si myslím, že pravidel velké ceny jsou někde nějaké výjimky, prakticky zdravotní, ale já si myslím, že jsme si to dneska v tom vymykali a další závody proběhnou, tak pravidla velké ceny vydávají. Já děkuji, to bylo asi málo slov k letošnímu průběhu. A když pan Brajsa to vzpomněl, Drahotuše, došlo tam k určitým nedostatkům, o kterých všichni víte. Samozřejmě se to teď řešilo, já věřím, že i rada velitelů se nad tím potom zamyslí a trošku probere, čím je to způsobeno, ale... Tam je děura na nohu, Martin, tam je děura na nohu, to. A pak osobně nikdo nepřijde a neřekne vlastně svůj poměrný náměty. Pokud budete mít nějaké problémy, něco se vám nebude líbit, zkuste si osvěžit, že i průpiskou se stále dá psát, počítače a přístroje a zkuste napsat na radu velitelů a teda jim posouzení a sami přehodnotí ty nedostatky, tak jak prostě v průběhu roku přichází, a pak nahoru se nehádáme za dalším ročníkem a řekneme... Dělejte, už máte 2,5 minuty! Jo, zase se na to vykašlali. Oni to řeší, ale bez Babráci. Oni to řeší. Opravdu stále jenom diskutuje. To ten pravý. Petě musíš jít rodinu a taky ukázat. No. Nemusí běhat, vole. Ty můžeš být na provnici.